Takže zdarec lidi, vítám vás tady u slibovaného videa na T-57 Heavy, jakožto poslední Tech 3 Heavy tank, který nám zbývá tady v této sérii. Ještě teda budeme mít dva odměnový, to je Chieftain a 279. Chieftaina už teďka drandím na randomu, nějakou velkou rozmi to nedělá, ale videjka budou i na tyhle ty tanky. Takže pojďme se podívat na T-57. T-57 podobně jako PADBčko je velmi specifická, protože má 4 raný autoloader s 1600 potenciální damage, kterou na rozdíl od Bčka vystřílí o vteřinu a půl rychleji. Máte za 6 vteřin vystřílený klip a to je v podstatě hlavní selling point, hlavní devíza tady tohoto stroje. To je to, proč byste ho měli chtít a proč by vás chtěl zajímat. Rychlá, takzvaná ta burst damage, to znamená prostě rychle se vystřílíte a zajedete si a máte velmi rychle nabito. Vidíte 3200 base DPM na autoloaderu. Jenom pro představu, většina těch heavin, co má trošku větší alfu, má DPM třeba 2400, 2500. 2700 stokový DPM, co má třeba E100, už je jako dobrý bráno. A tohle má 3200. Takže ten tank je primárně o tom, že prostě chcete střílet 16 co nejčastěji a co nejrychleji. A máte k tomu relativně, no, jak to říct, no, není to, to dělo není zas tak dobrý. To dělo má velmi špatný hodnoty disperze. Hrozně moc se rozměřuje, jak při hejbání tankem, tak při hejbání věží. No a zároveň i se rozměří po střelbě. A u autoloaderu je to důležitý, jak moc se rozměří po střelbě. Tudíž vy nestíháte úplně doměřovat mezi ranama, protože máte jenom 2 vteřiny intraklip. To znamená, že pokud střílíte na větší vzdálenost, takže každou tu ránu chcete doměřit, tak vám to dělá problém. K tomu se ještě dostaneme. Pojďme se podívat na pancíř, tam není se tak moc co řešit. Ten pancíř by se dal shrnout asi jako troll. T-57, když ji vidíte, jak si řekne, papírový tank, ale bacha na to. Vidíte, že na té věži jsou různý úhly. A vy chcete určitě střílet sem. Tady tyhle ty části, tohle to je vždycky to, kam se chcete mířit. Tady to bude vidět úplně nejlíp, když máme ten kolizní model, tam to vidí dobře. Tak tady na tyhle ty části, to co je tmavě oranžový, tak tam chcete střílet. Pozor, aby vám to nezalítilo. Tady kolem mantla tu už je potom velký úhel, i přestože ten pancíř tam není velký, samozřejmě jakmile se ten tank natočí, pokud vidí T-57 z boku, tak tady všude budete dávat damage, tady do té věže. A tady u těchto těch míst bacha na to, nejsou tam zase tak vysoký čísla, ale jsou tam ty úhly. Ta věž vás nepodrží, když ten tank budete hrát, ale dokáže potrolit. Bacha na tenhle ten plát, tady samozřejmě vůbec, to je podobně jako u E5 a spodek je jasná pene úplně bez problému. Problém je v tom, že na tu věž se nemůžete spolehnout. Máte sice kopulku, která, když se na to podíváte v tom live modelu, ona je reálně větší, než vypadá. Aspoň mi to tak přijde. O, ne úplně, ale vidíte, že ten vizuální model té kopule úplně nedobře koresponduje s tím modelem toho pancíře, kdy tady ta kopulka vypadá taková rozpláclá a nemoc vysoká, zatímco tady vypadá spíš daleko menší, ale vyšší. Takže bacha na to, když budete střílet tu kopulku. Jinak nic extra se k pancíři se říct nedá. Důležitý je to vědět, že ten pancíř vás nepodrží, ale občas vás může zachránit. Ale nemůžete na to spolíhat. Absolutně na to nemůžete spolíhat. A to je hlavní problém T-57, že ona nemá pancíř věže podobně jako Bčko, ale zároveň nemá pohyblivost. A proto musíte ten tank uchopit úplně jinak a jezdit na jiný pozice a hrát ty pozice jinak než s jinýma strojema. Tak, co dalšího je důležitý říct? Další, co je velmi důležitý říct, je tohle číslo a tohle číslo. Pohyblivost toho tanku je rozhodně podprůměrná a velmi, velmi doporučuji hrát turbo, pokud nemáte nějakou menší mapu, kde víte, že se nebudete tolik přesouvat. Turbo vám pomůže s couváním a pomůže vám i s tou pohyblivostí dopředu samozřejmě. Jedna věc, co můžete udělat, já o tom ještě budu mluvit možná o polňácích, ale můžu vám je ukázat teď. Tady, tenhle ten tank má polňák, ten vpravo nahoře, 7. A u toho polňáku vpravo nahoře vytradujete pohyblivost za, nebo pohyblivost, vytradujete couvání za reload. Ten tank má velmi dobrý reload, který se dá dle mýho názoru obětovat za to, že tam dáte lepší couvání. Je to asi vteřina, kterou obětujete za to, že máte o 3 km lepší couvání. A ty 3 km v hodině udělají fakt hodně. A udělá to, že častokrát stihnete zajet za překážku, i když byste to normálně nestihli.
Takže ten sedmý polňák bych doporučil dát tam tu pohyblivost. Samozřejmě můžete tam dát ten reload a dohnat to turbem ve slotu. Tak též lze. Ale nedával bych tam, takhle, nedával bych nikdy to zaměření na palebnou sílu. To bych určitě nedával, protože se vám to nevyplatí. Vy sice budete mít ještě reload o jednu lepší, ale budete couvat úplně neskutečně pomalu a to bonový turbo to nevynahradí. Takže tam u toho polňáku bych si dával velký pozor. Doporučím buď nic, anebo dát to couvání na ten polňák a obětovat vteřinu reloadu. Tak, tady výsledky s T5-7. Už takhle ke konci nejsem schopný, nebo takhle, byl jsem schopný hrát dlouho na 4700, bohužel poslední session stála za nic. A jinak vidíte ten tragický assist, myslím, že to má nejhorší assist ze všech tanků, jo, je to tak. 482 assist, je to prostě z toho důvodu, že hrajete na blízko a já netrekuju ty tanky. A co se týče dohledu, tak nemáte šanci nikde být rychle a něco nasvítit a teda teda. Dobrý win rate, každopádně ten tank má velký damage potenciál, ale musíte ho hrát hrozně specificky. Doufám, že vám to trošku ukážu na tom replay, jinak 0,44 efektivita pancíře, nenechte se zmást, ono to sice vypadá, že máte stejnou efektivku jako kran, ale je to z toho důvodu, že prostě s kranem stojíte v haldonu a nikdo na vás nebude ani střílet. Tady s tímhletím tankem na vás střílej a častokrát vás cinknou. A takže to je asi tak ještě k tomu. Dobrý, tak jo, pojďme se podívat na replay a tam si ukážeme T5-7 v praxi. Je to replay z dálnice. Dobrý matchmakingu. Já bych ještě zmínil asi, než dojedu na pozici a než se nám počítá bitva, tak bych asi zmínil něco o setupech vybavení, protože jsem hrál dva a pořád jsem to střídal. Začal jsem na dvou setupech, kdy jeden byl turbo a jeden byl ventilace. A oba dva ty setupy měly stabilizátor a vylepšený míření. Potom přišel Nanuk na chat a začali jsme se o tom vybavení bavit a on říkal, že ten tank hraje s Vomkem, vylepšeným otočným mechanismem. A pak jsem to zkusil hrát a asi to trošku pomáhá. Úplně nejsem schopný říct, který ten setup je lepší, ale asi to trošku pomáhá. Tady vidíte, že já jsem si tam nedal to turbo, i přesto, že jsem vám říkal, že ho doporučuji. A to z toho důvodu, že drtivá většina bitvy na dálnici se odehrává prostě na dvou čtverečcích a já nepotřebuju nějak se extra nikam hejbat. Ano, bude mi trvat díl, než na tu pozici dojedu, ale potom, jakmile už na ní budu, tak tam buď umřu, anebo prostě se tam ta bitva vyhraje, prohraje. A z toho důvodu jsem tady to turbo nedával. Každopádně na jiných mapách určitě bych vám to doporučil, ta 35 maximálka je velmi otravná a určitě stojí za to, to boostou tím turbem, pokud máte. Opět nejlíp bonová varianta turba, samozřejmě chápu, že ne každý bude dávat bonový turbo na T5-7, takže potom, co si vyexpíte na polňákách bonusový slot, tak bych dal turbo do slotu. Samozřejmě dá se hrát i bez něj, určitě to jako není zas takový problém, tam potom ideální dostat se k těm polňákům, šestka je vlastně bonusový slot, sedmička je potom zaměření na tu pohyblivost. Do té doby, co ty polňáky nemáte, tak si ho musíte poradit bez toho. Tak. Dálnice z té podle mého horší strany, myslím si, že ta horší strana je z toho důvodu, že vy máte k dispozici vlastně jenom tohleto, případně tohleto. Zatímco ta její strana tady má celou tu továrnu, může hrát za tu továrnu, může hrát vevnitř a může hrát i tady. A celkově mi přijde, že jejich tým tady má daleko větší možnosti, jak s tou bitvou naložit. V podstatě playstyle, který byste chtěli na té T5-7 dělat, nebo co byste chtěli dělat, je to, že vy někam najdete, píknete a budete se snažit vytradovat co nejvíc damage za to, že dostanete jenom jednu ránu například. Tady jste viděli hnedka na té první ráně to, že to dílo opravdu není moc spolehlivý, i nablízko to občas lítá, kdo ví, kam se tomu zachce a celkově se na ten tank nedá úplně jako spolehnout. Dobrý je to, že má 340 pene heaty, má málo munice, pouze 36 nábojů a s tím DPMkem ty náboje velmi rychle mizí, proto se jezdívá skoro vždycky full heat. No a tady teďka uvidíte, co to dokáže. Jedna, druhá a ještě stihnu třetí ránu. 1108. 1108 damage za 4 vteřiny. A ještě si nechávám tu jednu. A podobně jako u pane Bčka. Tohle je docela vtipný. A daří se to taky, že on prostě si myslí, že nabijím. Tak tam vyjede, jestli dá ještě nějakou ránu do někoho. No a já si nechám tu jednu. Takže takhle rychle můžu mít 2300 damage. A vidíte, že už teď jsem v podstatě nastřelil svoje HPčka. Za tady minutu hraní nebo kolik. A v tomhle to mi síla T5-7 a je to rozhodně lepší než Bčko, protože díky tomu pancíři, tady mám teďka kozy, jejich T5-7 naštěstí mi odzinkal, protože špatně mířil, aby se nedělali, kdyby to byl auto-aim.
ale díky tomu pancíři, který vás občas podrží, tenhle ten stroj, tady jste to viděli dobře, může stát před těma nepřátelema a vysypat do nich ten zásobník tam, kde Bčko by bylo za A delší dobu a za B by do něj všechno prošlo. Takže v tomhle tom je výhoda té 57 oproti AMX 50B. Já si myslím, že na zábavnost to Bčko bude vést, protože prostě ta pohyblivost je jako hrozně dobrá. No a já jsem teďka doufal, že ta TP7 nepíkne. No a to jsem se šereně přepočítal a tady tohle to nebyla vůbec dobrá play ode mě. Vidíte, že jsem trainu pouze 2 rány za 3 rány do mě a ještě k tomu mám munici. Tady se mi teda ještě povedla jednu dobrou. Ale v tenhle ten moment ta hra vůbec nebyla dobře rozehraná. A já jsem dostal munici, teďka musím ještě hrozně dlouho nabíjet, vlastně je to nějakých 47 vteřin, nebo 46, nebo kolik ten tank teďka nabíjí. A ještě docela dlouho bude trvat, než budu mít dopravy. Takže teďka to možná můžu zrychlit. Nic zajímavého se tady za tu dobu nestane. A já samozřejmě ještě chci z té bitvy vytřískat co nejvíc, každopádně už takhle rychle jsem schopný vytřítit ty 6 damage na střílo. Ještě k tomu vybavení, samozřejmě stejně jako na 5Bčku, určitě stojí za zvážení za to, jestli tam nedat HPčka. Kdybych tam měl HPčka, tak budu asi hrát HPčka, stabík a buď Venta nebo Turbo. Těžko říct. Každopádně tenhle ten stroj prostě trpí na to dělo a pokud chcete mít z toho ten dobrý zážitek, tak je dobrý tam dát k tomu stabíku právě ještě buď to vomko nebo to vylepšený míření. Za mě si myslím, že to je fajn. Tak, ještě jsem tady dal jednu na TP7, ale už musím hrát opatrně, mám jenom 750 HPek a stále ta bitva není nějak zvlášť vyhraná. Naši hoši nejsou příliš aktivní na té louce, přestože tam jako nemají moc do čeho najet. No a tím pádem já budu muset teďka počkat, jak se to vyvine, protože nemám žádný HPčka na to, abych hrál víc dopředu. A zase to asi teďka zrychlím ten replay, tady není nic tak zajímavého. Čekám na to prostě, co se bude dít. T57 to stáhla. BKčko tady, no a konečně se tady něco objevilo. A občas s tou T57 vyjde tohleto, že vy prostě pošlete tu první ránu. Tahle mi se prošla do věže, nebo tahle ta, jedna z nich prošla do věže, jestli se nepletu. Vy prostě tu první ránu zkusíte někam napálit a občas to prostě vyjde tak dobře, že to trefí ten tank. Častokrát se mi to stávalo, že i nedoměřená ta první rána trefovala, ale vidíte, že prostě ten aiming time a obecně ty statistiky toho děla jsou dost špatný. Viděli jste to i na těch číslech. Na tom Tanks GG, ty hodnoty, které jsou přes 0,2 a bylo 0,25 při disperze nebo rozměření při hejbání tankem, to už jsou jako čísla, které naznačují opravdu ne moc dobrý gun handling. A zase v tomhle tom je výhoda toho AMX 50B, který to dělo má o dost příjemnější. Samozřejmě 340 hity jsou někdy lepší, zase 325 pene APCR taky nejsou špatný, hlavně na otevřenější mapy. Teďka to se dávám s tím pane Bčko. Tak, už se pomalu hejbeme dál, nebo chtěl jsem se pohnout dál, je to 6-4, jenže, teď mi došlo, že by tady umřel kamarád a najednou nás tady moc není. A já si úplně říkám, počkat, teďka jako tady nemůžu jít dopředu, nemůžu tady klipovat to VKčko, od něj jsem na ránu, tak okamžitě zdrhám pryč. A naštěstí mi to došlo včas a ještě jsem byl schopný tady moc zdrhnout, když to bylo docela close. No a tady ta VK, stává jednou od IS-3. Takže já ho píknu jednou, podařilo se mu dát ránu. A tady jsem si ježím najedně myslel, že budu zkoušet nějaký sidescraping, ale to je samozřejmě úplně jako mimo. Nesidescrapujte s tímhle tankem, je to úplná kravina, ničím to není, probíhu vás prostě pod to dělo, nebo vedle toho děla do toho boku věže. Takže to je samozřejmě úplná kravina. A tím pádem se jsem se rozhodl nabít. Vidíte, že už mě trošku dochází náboje, mám 11 nábojů a oni mají stále ještě 9000 HPček. Tady objevila T95. No a ta bitva by jako měla být asi vyhraná. Mají teda ještě hodně HP, my vedeme o dva tanky. Ale naši nejsou úplně aktivní, hlavně jsou v pozicích, kde jako reálně nemůžou nic dělat. My máme prostě 5 tanků, jako tady, kde nic vlastně nedělají. 75 teďka dostala. A ještě se nám ta bitva vlastně začíná docela zamotávat, protože je středověka je minus, HPčka už se vyrovnaly, je to o 6 HP. A my stále musíme být velmi opatrní, protože tady ten prostor tady není pro toto nějak hrát. Odprasete sem na ráno o 9.5 v podstatě taky. No a hoši to pochopili. A já bohužel teďka nemůžu dělat nic jiného, než pomocí 7.5. Ale! A obytovado. Ale! Ta VK dala ránu tomu praseti. A já jsem viděl, že ta 9.5 vystřelila do toho
do té SN5. Takže jsem klipnul to prase. Věděl jsem, že mám čas na to, když ta 95 bude nabíjet. A tady, jenom taková drobnost, já jsem schválně zůstal za tím rohem delší dobu, abych ho nalákal na to, aby za ten roh jel, protože kdybych jel hnedka pryč, zatímco on zůstane tady, tak on na té pozici bude dál a to se mně nehodí, protože ta pozice je moc daleko, já ho nespotnu na proxy a tím, že budeme od sebe daleko, tak on vždycky se na mě stíhne otočit tam, kde já budu. Tím, že jsem za tím rohem zůstal, tak on jel dál, nebo takhle je moje zkušenost hraní té hry, samozřejmě nemusel to udělat, ale myslel jsem si, že se dostane. A on jel dál a to znamená, že já ho můžu točit a můžu ho lákat před tu wafli, pokud on pojede za mnou. A samozřejmě, že mu to došlo, že mě jako nikdy nedostihne, nebo nestihne oběd. No a teďka jsem to nechtěl riskovat a říkal jsem si, že tady píknu, on se na mě otočí. Takže ho začínám točit zpátky. Tady ten strom mě úplně nepomohl a tohle bylo docela dost jasný. A naštěstí přijela pomoc v podobě toho objekta 140. No a teďka ta 95 je doslova zahraná do kouta, tato zpřízdnická hrála strašně špatně, hrála fakt strašně špatně. Takže páni teďka, já jsem chtěl tracknout pro tu 140, já jsem se mohl tu první rán dva taky jinam. A 95 se stačila otočit. A teďka byste si řekli, že když už ho tracknul jednou, tak ho tracknej po druhý. Sice na to potřebuje dvě rány, ale je to jedno. A že se ty 140 povede ho prostě zabít, nebo se nabije hýty, prostě do kupu, cokoliv. A já tam možná nemůžu rét a schytat ránu, protože bych na to umřel. Takže 140 to tady úplně nezvládla, ale díky tomu rychlému reloadu 95, teda pardon 95, 97, se mi povedlo dát tu ránu a zachránit tu 140, která ten souboj úplně nezvládla. No a zbývají mi poslední 4 APčka, je diskutabilní, zdali ty APčka vůbec jako používat. Já jsem to párkrát použil na cross, jednou jsem to použil na to, abych si utrkoval e-kilo, samozřejmě dost to pomáhá intuice. Nemusíte tam vozit asi žádný, ale samozřejmě záleží na tom, jak jste na tom s kreditama. Asi není nic proti ničemu, prostě hrát 36 hitů, pokud na to ty kredity máte. Pokud ne, tak potom musíte víc kalkulovat s tou municí a určitě bych doporučoval dát tam intuici, abyste věděli, kdy třeba z těch APček dát. No a teďka už ta bitva vypadá docela v pohodě, už je o 13-10. A já teda se vydávám s usitlovi toho bata. Pat je tamhle, spotkul jsem ho a tam byl detrek, jedna prošla, no a tady, tohle bylo úplně zbytečný, ale prostě já bych chtěl jedno APčko nebo dva hity, tak jsem zkusil vystřelit. A teďka mám dvě, vystřelím jednu. A teď. Bohužel byl přesně ve prostřed toho kruhu, ale já jsem jel, nezastavil jsem si, to bylo hezký fadin. Že by to byla poslední rána na poslední tank, ale bohužel se mě nepovedlo toho baťáka trefit. A on teda zdrhne a jedna rána do toho centa prošla, takže to bylo 9200 damage, nebo tak nějak je to v té tabulce, 9216 damage to bylo. Tak jo, tolik asi k T5-7. Ten tank má velký potenciál, ale musíte trošku vědět, co děláte a musíte vědět, jak ten potenciál využít. Nebude vám fungovat to, že najedete někam braindead do nějaký pozice, dáte si tam jeden klip, ale schytáte za to strašně moc, protože neocinkáte nic a dál vlastně pro vás ta hra bude končit. Takže bacha na to, nejsou tam vlastně žádný spolehlivý pozice na těch mapách a vždycky, podobně jako s ním PDBčkem, to bude na vás, abyste vy sledovali vývoj té bitvy, abyste vy reagovali na ten vývoj bitvy a adaptovali se tomu, co se děje kolem vás. Bez toho s tou T5-7 asi úplně zářit nebudete. Na druhou stranu, pokud chytíte takovouhle hru a budete vidět, kdy máte píkovat, budete vidět, kdy máte tradit damage, tak z toho můžete mít velmi pěkný výsledky, protože to DPM je šílený a brutální. Každopádně ten tank exceluje hlavně v soubojích na blízko, na otevřených mapách, určitě hrát. Nechcete Prochorovka, třeba je smrt tady pro tenhle ten tank. Poslední bitva moje byla Prochorovka, kde jsem si dal jednu ránu, protože prostě jsem nic netrefil z toho středu a nakonec jsem dostal fokus. Takže na to bacha, určitě chcete hrát vždycky na blízko, pokud budete dávat sešel z T57, určitě třeba Prochorovka je typický ban, na Malinovce můžete hrát ještě na kopci, tam je to relativně v pohodě, ale zase ta T57 bude velmi trpět na to, když budete hrát prostě na pozicích na blízko proti Haldown tankům. Chytíte prostě třeba typicky tu Malinovku, kde proti vám vyjede krát, vyjede tam 2-7-7 nebo něco podobného. No a vy nemáte prostě pancíř věže na to, abyste si proti ním zahráli, oni vás budou párat skoro každou.
Takže na to bacha. Takže takovýhle hodnocení TP7, co se týče linie, která na ten tank vede, tak máte tam velmi dobrou devítku, která dostala buffy, T69 je nic moc a předtím je T20, která je super, takže linie není špatná na tu T57 a 7 a 9 by vás měly hodně bavit, 69 bohužel je velmi outdated tank, který už jako do dnešní mety vodka úplně nezapadá. Ale je to 8, určitě se dá odehrát ten tank. Tak jo, nebudu vás dál zdržovat, mějte se hezky a budu se na vás těšit u dalšího videa, který bude na Chieftaina. A poslední bude 8.9. Tak jo, zatím se mějte a čus.